Propojení sportu a investic naplňuje můj život. Tam, kde se setkává lidskost s výjimečností, nabývá na hodnotě a společně tak tvoří pevný základ pro důvěryhodné partnerství. Je to tvrdě pracující člověk, znám ho už od doby, kdy hrál basketbal a kdy byl schopen zkombinovat basketbal a práci, což mě samozřejmě imponovalo, protože ani jedno dělat na vrcholní úrovni není nic jednoduchého. Ve světě finančního poradenství si myslím, že někdy člověk potřebuje slovník, aby se dopátral významu některých slov, ale to je právě to, co Petr Burda dokáže. Dokáže jednoduše a jednoznačně všechno vysvětlit a podat. Petra Burdu znám od konce 90. let, když jsem o něm já, co by začínající novinář, psal své první basketbalové články. A od té doby se naše cesty mnohokrát střetly, třeba i pracovně při společném komentování basketbalových zápasů, a stali se z nás i přátelé. Minimálně každému z vás bych doporučil, aby si vyslechl jeho pohled na svět financí. Petrem jsme řešili celou řadu dotazů, opravdu jsem na ně přicházel z dotazy z širokého spektra věcí okolo financí, ať už se to jednalo daní, půjček, investicí do akcí, do podílových fondů, a se všemi jeho radami jsem byl spokojen. Samozřejmě v konci jsem musel udělat sám svoje rozhodnutí, nicméně Petrovy rady byly velmi cenné. S Petrem spolupracujeme aktivně už víc než 8 let. Petr se stal vlastně součástí naší rodiny. Jako nejpodstatnější výhodu spolupráce vnímáme to, že Petr je důvěryhodná osoba, má velké znalosti a v neposlední řadě je důležité, že vybírá banky, ve kterých máme jistotu anonymity. Myslím si, že je důležité u finančního poradenství sdělit klientovi svůj názor a vysvětlit, proč si za ním finanční poradce nebo poradce stojí. A to je důležité. Dostávat jenom rady s tím, že v konci si musíte udělat rozhodnutí sám, tak to je taková dost bezcenná rada, než to Petr Burda dokáže opravdu obhájit svůj názor. A to je pro mě důležité.